Opoziční hnutí Mladí a neklidní zorganizovalo spolu s městskou knihovnou diskuzní cyklus nesoucí název Tváře Břeclavi. Jedná se o panelové diskuze, jejichž cílem je ukázat, jak velký význam má spolupráce místních politických sdružení, odborníků a veřejnosti. Diskuzní cyklus by se měl opakovat každé 2 měsíce. Odstartovala jej diskuze na téma doprava, pro město Břeclav téma z nejdůležitějších. Za hojné účasti veřejnosti se sálem nesly názory odborníků na možná řešení dopravní situace. Jak vidíte, máme zde pozváno několik velmi vážených hostů, kterým předem nebo hned na začátku děkuji, že si udělali čas tento nevhodně zvolený termín i vám, že jste přišli na Zelený čtvrtek. 6 hodin, vypadá to, že to téma je opravdu zásadní. Představení hostů panelové diskuze proběhlo v uvolněné atmosféře, ale záhy se začala probírat podstatná témata. A já třeba osobně budu velice zvědavý na to, protože v letošním roce, jestli se nepletu, by mělo být provedené sčítání dopravy. Já jsem velice zvědavý na to, jaký budou výstupy v návaznosti na srovnání a možná zvlášť u Břeclavy by stálo za to si to rozklíčovat obzvlášť ještě navíc nejenom v rámci té státní sítě, ale i toho vnitřku té Břeclavy v návaznosti na intenzity, aby potom se opravdu bylo reálné se bavit o obchvatu a úpravách, které v Břeclavy budou potřeba. Protože zase do doby, kdy bude jedna jediná cesta mezi Poštovnou a Břeclavy, tak je to neřešitelný problém. Hosté zastupovali jednotlivé pozice způsobu dopravy, což dopomohlo k tomu, aby bylo téma dopravy prodiskutováno co možná nejkomplexněji. Z pozice bývalé řidičky MHD mluvila Zdeňka Zálešáková. Za dopravní inspektorát policie České republiky v Břeclavi diskutovali nadporučík inženýr Jiří Mach a poručík inženýr Zdeněk Kamenský. S nimi byly probrány pod témata, jako je bezpečnost dopravy a zdali by raní dopravní špičce pomohl hromadný svoz dětí do škol. Na otázku Martina Mazance, za pomocí jakých materiálů a jakým způsobem plánuje vedení města v rámci dlouhodobé vize, označil pan starosta Dominik výkup soukromých pozemků jako všeobecný problém. My se bavíme zatím podle mě hodně moc obecně. My se bavíme o územním plánu, my se bavíme o generu cyklostezek. To je všechno strašně fajn. O mě je známo, že já jsem nepřítel územního plánování. A to, co mě vadí nejvíc a to, co tady zaznělo už několikrát v jiných souvislostech, územní plán a v podstatě všechny ty strategické dokumenty neřeší a nepočítají s vlastnickými vztahy k nemovitostem. O potřebě strategického uvažování a plánování diskutoval Leoš Tržil s dalším hostem, panem architektem Zdeňkem Miklínem. Udělám město bezpečné, příjemné a dám přednost chodcům, cyklistům, městské hromadné dopravě, a individuální autobusové dopravy, kterou nemůžu vyhodit samozřejmě, ale nebudu ji podporovat a znepříjemnit. Teď se dělá nový územní plán, představ se nám veselé rozrůstá do polí, k lesu a tak dále. Uvnitř máme volné prostory, cukrovár, nevyužité byty, nevyužité domy. Takže tohle je další věc, kde v tom strategickém uvažování já můžu, řekněme, snížit potřebu té dopravy. Leoš Tržil zdůraznil pomíjivost strategických plánů v rámci rychlého vývoje celkové dopravní situace. Také připomněl, že je Břeclav cílové město pro okolní spádové obce, jejíž obyvatele do Břeclavy cestují za zaměstnáním nebo do zdejších institucí a úřadů. V diskuzi se samozřejmě neopomněla ani cyklistická doprava, která je pro mnohé obyvatele města klíčová. Jak podotkl pan Tržil, je potřeba vybudovat odpovídající cyklostezky mezi obytnou částí v Poštorné a městskou částí Břeclavy. Musí se sladit prostor pro auta, musí se sladit prostor pro chodce, musí se stavit prostor pro cyklisty. Není možné zvýhodňovat za každou cenu jednu skupinu, protože ono se to pak vrátí bumerang. A vždycky to je o tom najít to kompromisní řešení. Jakože těch řešení jsou, ale ne vždy budou všem vyhovovat. Olomoucký cyklokoordinátor Jaroslav Martínek v rámci debaty podal návrhy na řešení jak vedení města, tak veřejnosti. Zdůraznil, že je zapotřebí myslet jinak, chápat městskou mobilitu v kontextu kvality života a klást si otázky jako například. Potřebujeme to auto za každých okolností? Je nutná automobilová doprava v této míře? Chceme jako rodiče dávat takovýto příklad svým dětem? Sám vidí řešení v ustanovení státní politiky, která řeší městskou mobilitu a také v novém prvku, excelentně zpracovaném komunikačním plánu města. Jestliže se vy sami přesvědčíte o tom, že to blbost, že všichni potřebujete ta auta, a někteří si řeknete, no to je vlastně blbost, já půjdu pěšky, půjdu na kole, teďka nechci brát okolí, ale vy si dohodnete dobře mezi sebou,
tak najednou zjistíte, to kolo není špatný, kůzení špatná, najednou určitá část řidičů přeskočí na jiné moduly a najednou vy řidiči jedete 25 km za hodinu, najdete volná parkovací místa.